krásný ráno, já vás vítám u dnešního vlogu. Zjistila jsem, že vás ty vlogy z nějakého důvodu baví, což mě občas překvapuje vzhledem k tomu, co v nich říkám, ale děkuju moc za to, mám samozřejmě radost. Dneska tady mám i svoji sestřičku Nikolku, Ellen samozřejmě included. Ale začínám teda až tady takhle ve Stromovce v parku. Je 9 hodin, no už bude 10, teda dobře, ale chtěla víc zamachrovat, jak jsme stávali brzo. Ale natáčím až tady, protože jsem ráno vůbec nestíhala, protože Niky mi napsala, že teda už jede a že rovnou pojedeme na procházku, protože Eli aspoň bude spát. A co tady děláme? Niky, chceš si popsat sama svůj projekt? No tak můžu, no. Co ti takový jogový projekt? A rozhodla jsem se točit takový krátký videa pro vás. Budu se snažit, aby první bylo co nejdřív, ale pracuje se na tom a bude to určitě brzy. Víc asi vám úplně nechci prozrazovat. Tak já vám to prozradím. Takže... Ne, Nikča bude dělat jogový videa, kde se různě dozvíte o různých pozicích, naučíte se správně provádět, bude dělat i... Oh, shit. Bude dělat i různý jogový... Tak teďka nevím, jak úplně s kočárem na tom. Bude dělat i různý jako jogový cviky, ale tak já ti pomůžu, jenom já tak na chvilku se loučím, jdu přenést kočár. Tak zvládli jsme to. Nicméně, teďka teda hledáme, ježiš, tady je to nádherný. Krásný. Tady teďka hledáme nějaký místo, kde by se to video nejlíp natáčelo, kde bude Nikče dělat svoje... Tak musíme to tady najít. Tady ve Stromovce je taková ta krásná lávka, ale koukám, že je tam docela chvíli dost. Ale teda tady, jako podívejte se, jak je to tady krásný. U vytržení. Tak by to taky možná nebylo. Nebylo by to špatný, no. No tak my jdeme hledat. Já vám pak natočím trošku z backstage. Já tady budu hlavní kameraman, tak... No jsou úplně nerozhodný, je to tady všechno pěkný. Takže buď tady, že bys byla, jo, s tím vodopádem. A nebo tamhle. Světlo ti jde takhle, no, tak bys měla trošku stín. Poraďte. Nikča šla hledat záchod, tak já to jenom využiju, abych vám řekla. Jsem úplně nadšená z té Stromovky, to je tak dokonalý tady. Jak tady jsou ty lávky a všechno, fakt je to nádhera. Já to tady pak ještě víc ukážu, ale myslím, že už jde Nikča. A ona mě se nevidí. Nikča připravuje setup. Jste ti ve svetru, no máš pod tím nějaký? Mám pod tím. Máš něco pod tím? Jsme rádi. Tak jsme vymysleli nakonec, že to uděláme tady, že Nikča bude tamhle ležet. Ach jo. Kde jsi to koupila? Můžeš před diváku popsat? Yoga store, yoga. Je to ručně šitý oblečení. To je moc hezký. To je krásný. Kolik to stálo? Kolik to stálo? Asi 2,5. Komplet? Bych taky, víš, potřebovala. Moc hezké. Tak nechci jde na věc. Nakonec jsme trváme se takhle. Tady máme setup a jedem. Tak natočeno. Pokračujeme v procházce. Jsme dotočili ve Stromovce a teďka jsem ještě Nikču přemluvila, že pojedeme po Praze se podívat, tam tady dlouho nebyla. Takže teďka jdeme do Trump Coffee, kde dáme na kávičku Nikča i na dort. Možná. A pak se chci podívat hlavně na Karlův most a takový ty věci, ale už je nějaká, nevím kolik ani je, no 11:30, jak nevím, jestli tam nebude hodně lidí, tak uvidíme. Teďka je půl čísla jde najít Trump Cafe, který jsem asi půl hodiny zadávala jako Franz Cafe, no to je jedno.
poznáte, že jsem doma. Dle účesu. Já prostě doma tak nesnáším rozpuštěný vlasy. Nicméně, přijeli jsme z centra, bylo to úplně nádherný, fakt takový krásný den. Já si myslím, že hlavně tím jsem se zase konečně dostala někam jinam, z domu a s Nikčou a bylo to prostě super. Fakt krásný počasí, úplně jsem z toho na větvi, jsem úplně plná energie. Kdybych se musela starat o dítě, tak jdu něco tvořit. Ale Nikča už jela domů a ačkoliv jsou 2 hodiny, tak já si jdu dát něco k jídlu. Tak a než si udělám jídlo, tak si dám kolagen, protože fakt jsem ráno nestíhala a jak už víte z minulého videa, tak se to dělá na lačno, teda dělá pije. Takže si ho jdu udělat a pak teda si dám asi k jídlu krtku v dort, který jsem včera dělala, vím, že to je hrozný, ale já když jsem sama doma, tak mě tak strašně nebaví vařit, já se většinou něčím odbydu. Vím, že to není dobře, ale prostě mě se vždycky tak nechce. Vždycky mám tak něčím jako zaplácnout. Přemýšlím, jestli si nepořídím domů manu. Že bych si vždycky takhle prostě udělala nápoj, protože pro mě je to v závěru fakt jako nejjednodušší a je to taková největší jistota. Nevím, co myslíte? Máte doma někdo manu? Pijete ji? Já jsem měla jenom takový ty už udělaný, takový ty, jak to prodávají ty malinký ty. A víš, že mi to moc nechutná, jenom ten jahodovej, ale tak jenom na začátku, když ho piju díl, tak to má takový divný ocas a nějak se na to nemůžu zvyknout, ale prostě asi ho pořídím, protože jinak, nevím, no, jinak budu prostě žít o těstovinách a to taky nechci. Dilema. Tak, klasika, 1,5. Elošku, tak ty nejen by jsi se otočila, ale že jsi se zvládla sundat ponožku, jo? Jak jsi to dokázala, prosím tě? Jak jsi to dokázala? No. Kam mi přišel balíček od Mummy Baby. Tak si říká, že vám jenom ukážu. A nevím, jestli to bude vtipný, jo, ale no, pro srandu. No, sranda to nebyla, protože podívejte. Už jsme tady měli jenom nějaký vzorek. Takže jsme byli dost namydlení. A znovu jsem si říkala, že dneska asi budu muset jít do drogérky pořídit nějaký jiný, prostě dočasně. Ale naštěstí už to přišlo. Takže paráda. Tak. Jupí, byly tam i zase na přebalování a byly tam ubrousky, ty už jsem si hodila stranou. Tak ty máme tady a v druhém máme právě ten, tak se tam hezky jdu zaplnit. Jsem vám chtěla ukázat, jak tam dávám ty plíny, ale tady malá asistentka jsem musela jít taky. Ty jsi mi chtěla pomoct s těma plínama. Ano, chtěla jsi mi pomoct. No hlavně bacha na hlavu, tady to je tvrdší, no, to by se ti nelíbilo asi. Bobina. A mimochodem dneska jsem si říkala, co asi dneska budu dělat, až přijdu domů a pak jsem přišla do pracovny slash dětského pokoje a viděla jsem ten koš s prádlem a bylo mi to hnedka jasný. Mimochodem většina věcí tam je Elenky, jakože já jsem tam prala i věci do postýlky, takže je takovej objemnější. Ale jako hele, s tím dítě mám fakt přibyde prádlo, to není sranda. No není to sranda, Eli. To až bude ještě větší a bude mít takovou větší spotřebu. Voilà, doplněno. Jsem zvědavá, jak dlouho nám tohle zase vydrží, protože mi přijde ta spotřeba čím dál tím větší. Jsem se docela pobavila, protože jak jsem vám říkala, že už nevím, co vařit a že nevím, co jíst, tak mi zrovna přišel balíček, který mám v rámci spolupráce a je to hrozná sranda, protože se strašně těším na to, co s ním udělám. A já vám k tomu netka řeknu víc, ale koukám, že si musím dojít pro nůž, já vám to chci ukázat, o co jde. Takže mám to rozřízlý, otevřený a je to od společnosti Peblo, která, když se podíváte na internet, tak oni mají různý zboží, produkty, mají tam zdraví potraviny, ale mimo jiný, tam teďka dělají i různý boxy, v rámci kterých vy si vlastně objednáte box a máte tam 3 jídla, každý je na 2 porce. A já jsem si vybrala box, který se jmenuje Veggie. A jsou tam 3 recepty. Tak a já vám řeknu, co tam je, jo. Co jsem si vybrala já. Takhle je k tomu takovýhle bloček, takový receptář. Vypadá to hrozně hezky. Pardon, já jak to otevírám a vidím to úplně poprvé, tak jsem z toho taky trochu unešená a už se mi to komentuje. Eli je taky nadšená, jak slyšíte. Tak já jenom, abych vám řekla, co tam mám, jo. Budeme mít veganský chili con carne s celozrnnou rýží, linguíny s vegetariánským bolinským ragu a parmazánem a hrachový burger s celozrnnou bulkou a pažitkovým dipem. Jako prosím vás, kdo bude nejlepší manželka na světě, až tohle všechno
udělám, pokud se mi to povede. Já vám ukážu, co v té krabici je, jo. Já se taky chci hrozně podívat, se těším. Tak, tady je takovýhle ten bloček, kde máte vlastně to, jak se to připravuje. Super je, že tady máte i různý vlastně informace ohledně nutričních hodnot. To jsem ani nevěděla, že tam takhle mají. Ale to je úplně super, že prostě víte, kolik tam toho je, kolik pro muže, pro ženu, aby to prostě nějak odpovídalo vašim hodnotám. Jako to mně přijde docela hodně dobrý, protože si tohle si trošku pamatuju z dob, kdy jsem chodila k výživové poradkyni. Tady jsou nějaké informace pro mě, abych trošku věděla víc k tomu. To se týká spolupráce, to nás moc zajímat teďka nemusí momentálně. A tady je ten box. Oh, co to tady je? Tady máme rajčátka. Tady máme bulky na burger. Aha, tady máme parmezánek. Ty suroviny jsou samozřejmě kvalitní, jo. Tady máme rejži takhle naměřenou, okurky dokonce v takovémhle balíčku. Tady je na chili con carne, tady to bude ten dip, tady je to boloňský ragu a tady, to mě na to se těším úplně nejvíc, je to do toho burgeru, který ale není z masa, ale je to, teď jsem zapomněla, počkejte, musím se vrátit zpátky, je to z hrachový burger. Takže prostě vidíte, že to maso, víte, že už jsem tady mluvila několikrát o vegetariánství, se dá prostě takhle krásně nahradit. Strašně se na to těším. Fakt moc. Rychle jsem byla venku, protože jsem musela jet vyzvednout ten balíček, který mi přišel od Twist Shake, ale já vám ho ukážu až v takových těch novinkách, za květen, protože mám nějaký další věci, tak zase vám to nějak natočím v takovém rádobě unboxingu, kde vám k tomu něco víc řeknu. Já to vám tady teďka ukazovat nebudu, ale chtěla jsem vám připomenout jeden tip, který jsem myslím opakovala ve spoustě videích o tom, co je fajn pro miminko, a to je tenhle ten Perlan, který koupíte v lékárně, stál asi 130 korun. A je to právě na otírání zadečku, kdy to jenom navlhčíte a je to prostě úplně super. Je to jemňonký, nemá to v sobě žádný chemikálie, nic, myslím, to naprosto jako ideální věc. Tak to nám došlo, to jsem musela dokoupit. A teďka jdu vymýšlet, nebo lepší řečeno jdu pracovat na nápadech na zpracování té kampaně právě s tím balíčkem, který mi přišel od Pebla. Protože já mám takovej nápad, docela, nechci se jako chválit, jo. Ale podle mě docela dobrý, ale potřebuju se trošku zjistit, jak na to a trošku se to naplánovat. Učitě, tam jsem se bral papír. A trošku se to naplánovat. Protože to není jen tak, takže musím si udělat fakt plán, jak to udělat, aby mi to vyšlo. No uvidíte, jako až to vyjde, tak sledujte prostě Instagram, protože tam ta fotka bude, tak jsem zvědavá, jestli to bude podle mých představ. Proto takový před a po, no uvidíte. Nicméně malá teda ještě spinka na balkoně, což já jsem fakt ráda, protože mi přijde, že dneska byla unavená, protože v té Praze celou dobu koukala, co se kde děje, takže jsem moc nevyspala, tak teďka dospává. Vymyslela totální kravinu. Zabralo mi to asi přes půl hodiny, než jsem vůbec přišla na to, jak se tahle ta aplikace, věc, kterou chci udělat, jmenuje. Ale myslím, že jsem to našla. Jsem zvědavá, do čeho to použiju jako první, ale fakt mi to přijde docela vtipný. Něco bych mohla vytvořit rovnou teď. Ježíš, to mě strašně baví totiž nacházet. Já jsem strašně ráda, jo, takhle, jsem strašně ráda za ty kampaně, protože mě to vždycky nutí jako se kreativně zamyslet. To není jako když na Instagram postujete klasickou fotku, prostě u těch spoluprací, nevím čím to je, ale prostě máte potřebu jako být ještě víc kreativní a přitom předat nějakým jiným způsobem. Takže mě to vždycky baví, takže jsem zvědavá do třeba jaký spolupráce zakomponuje právě tuhle novou věc, na kterou jsem teďka přišla a kterou jsem se naučila. Těším. Elenka ještě pořád spinká. Tak já si možná přehraju videa, který mám z dopoledne ze stromovky a začnu už pomalu stříhat, abych to video mohla co nejdřív vydat a bylo co nejvíc aktuální. To by možná nebylo úplně špatný nápad. Jdu na to.
Tak vlog bude muset počkat, protože tady máme tohodle prdělku vyspalýho. Eli, ty koukáš, prosím tě, jak kdybych byla nějaký strašidlo. Co na mě kulíš ty oči? Co? Vyspinkala jsi se? Zvonatika, to je taky živá. Pořád někde kope nohama, furt je strká na stůl, na kočár. Furt prostě cvičí. Tak, my už máme teďka jenom hrací s Eli. Viď? Máme hrací? Jo! To jsi to naučila dělat, ty. A jinak tyhle ty bodíčka, ty máme nově z Ondálku, takhle s krátkým tričkem, necej mi na ten foťák. Tak je to super takhle na léto, je to takový příjemný materiál. Je to vlastně, vypadá to dost podobně, jako jsou ty látkový pleny. Viď? Já. Chceš taky natáčet? Tak si tak uděj si, sama se natoč. A fakt to drží Eli teď. Tak, máme nějakých 5 hodin. Eli teďka ještě spinká na balkoně, což je většinou tak na půl hodinky až hodinku. A pak už se jdeme chystat na takový ten večer, to znamená jdeme a koupat, a bylo by nám co děláme. Koupat, vařit večery, uspávat, protože Eli chodí spát někdy mezi 7 a 8. Takže nám to tak jako akorát vychází. A já jsem během toho se ještě chtěla zacvičit, cvičím podle MamaCord, o tom jsem mluvila ve videu Fit po porodu a myslím, že i průběžně v nějakých vlozích, a čímž jako posiluju střed těla. Je to docela dobrý, když máte třeba vypouklý břicho kvůli diastáze nebo takhle po porodu, tak tohle je jeden z možných způsobů, jak právě se zbavit toho vypouklého břicha. Tak o tom možná někdy jindy víc ve vlogu. Teďka jdu trošku zase něco pracovat, musím něco poslat. A je to. No tak jo, tak moc děkuju, že jste se dokoukali až sem. Pokud vás tyhle ty vlogy baví, tak určitě dejte vědět nějaký feedback a já se budu těšit zase příště. Pa, pa.